Mladá Boleslav patří k městům, která mají nejvyšší kvalitu pitné i teplé užitkové vody v České republice. Zároveň se však potýká s její velkou tvrdostí. V oblasti distribuce teplé vody to znamená riziko častých úsad ve vodovodním potrubí. Zlepšení situace řeší společnosti Centrotherm a Ško Energo. K úsadám dochází v plastovém potrubí. V kovovém potrubí ten problém je v podstatě nulový, nebo nedá se říct nulový, ale dlouhodobý, protože tam dochází k úsadám rovnoměrně po obvodu té trubky a trvá i více jak 50 let. Když to v plastových potrubích k tomu dochází rázovitě, vytváří se kritická místa a dochází k tomu, že v kritickém místě to potrubí zaroste kompletně a voda neteče, nebo ten průtok je ohrožen. Obě společnosti od roku 2016 spolupracují s jednotlivými SVJčky v domech s největšími problémy. V panelových domech tak dochází k častějším údržbám nebo pravidelným výměnám potrubí. Z hlediska našeho jako Centrothermu jsme tomu šli naproti investicemi do technologií, kdy jsme začali montovat filtry na vstupu i potom na výstupu a přesvědčili jsme vlastně se o tom, že ta voda, která přichází do toho panelového domu nebo do místa odběru, budu říkat přesněji, tak je čistá a teprve v té soustavě toho panelového domu v těch rozvodech pak dochází k těm úsadám. A některé se vyplaví, jdou zpátky k nám s pětným potrubím a tam jsme nainstalovali investicí asi 2 miliony korun na zpětná potrubí filtry, které pravidelně čistíme a aspoň tímto způsobem dostáváme z té soustavy tento odpad, řeknu, pryč. Údržbu vodovodního potrubí je potřeba provádět centrálně a pravidelně. Odborníci varují před použitím domácích přístrojů. Filtry na studené vodě zachytí jen drobné mechanické nečistoty a na zanášení potrubí teplé vody tak nemají prakticky vliv. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.